Jistě, starý brigádník. A kde pracuje maminka? Mám malý dětičko. Kde pracuje maminka? Kde pracuje maminka? No, to je telefon. A co tam dělám? Počítač. Počkej, zastrčíme tričko. To letí bubra. Tak co nám ještě povíš? Kolik je? Co to má? Limonádu. Ne, má svoji. Nemá všem. Já šli ráno za ráno, tak... Tak je půl nahoru, když jsme tady nešli. Tak ale už půjdeme tomu. Pojď mi, táta.